Bar uprostřed Liberce je připravený na natáčení pořadu Espresso. Tentokrát na tuto židli usedne operní pěvec, ale bavit se nebudeme jenom o operním zpěvu, ale také o hradu Grabštejn, pro který tento muž hodně vykonal. Luděk Vele, solista opery Národního divadla a chotyňský patriot, dlouholetý organizátor benefičních koncertů na hradě Grabštejně. Tak vám se blíží zase benefice na Grabštejně, tak hnedka na začátku, abychom si odbili tu pozvánku, tak jak to bude vypadat letos? Ano, letos to bude 20. benefice, to znamená 20 let, až se vlastně okolo toho Grabštejna motám, a letos by to mělo být velice krásná věc, a to je teda Smetanova Libuše s paní Evou Urbanovou v hlavní roli. A průvodní výstava je výstava vynikajícího výtvarníka Jaroslava Šerých. Jak to teda probíhá, tak Eva Urbanová, to je přece jenom už trochu lukrativní host. Většinou myslím si, že její honoráře nebudou úplně nejnižší, pokud někde vystupuje, tak jak je to, když vystupuje na Grabštejně? Ano, tak to je krásná otázka, děkuji vám za ní a rád bych řekl, že zatím všichni účinkující, a bylo jich, já nevím, velká řádka na Grabštejně, všichni vystupovali bez nároku na honorář, to znamená maximálně jsem jim zaplatil třeba cestovné. A i Eva Urbanová byla tak laskavá a skutečně na Grabštejně tu Libuši nám zaspívá bez nároku na honorář. Není to častý jev, paní Urbanová ráda pracuje v těchto intencích, ale není možné, aby si teďka lidi řekli, tak když zaspívala na Grabštejně Velemu zadarmo, tak bude zpívat zadarmo na ostatních štacích. Je někdo, kdo vás třeba odmítnul taky? Zatím se to nestalo, jednou se mi to stalo u výtvarníka jednoho, ale ze solistů samozřejmě se mi stalo mnohokrát, že někdo nemohl, že vzal pozvání a pak mi zavolal, že bohužel musí odjet do zahraničí na lukrativní záležitost a tam samozřejmě já pochopitelně nemůžu někomu bránit. A tak na starou velké schánky, ale zase i ten, většinou i ten další člověk, který ho teda seženu, tak vždycky to dělá bez nároku na honorář. Je to krásná tradice a bohužel v tomto státě se stále méně a méně těchto lidí, kteří jsou ochotní udělat něco, ne za peníze, je nás míň a míň. No, vy to teda taky děláte asi bez nároku na honorář, předpokládám. Ano, už teda opravdu leta. Naopak něco vás to taky stálo? Třeba neproděláváte na tom? Tak samozřejmě, že na tom prodělávám, protože musím na Grabštejn dojíždět, musím telefonovat, musím psát, musím, samozřejmě, ale já to tak neberu, já si myslím, že člověk... Manželka to taky tak nebere. Manželce to někdy trošičku se i zajídá, jo, ale protože dokonce jednou to bylo tak, že jsme nevěděli, jakým způsobem to nějak vyřešit, ty věci okolo toho, tak jsem nějak na sebe, ze svýho jsem zaplatil nějaký peníze a pak jsem to musel přiznávat do daní a já tomu nerozumím, těmhle těm věcem, takže, ale moje žena říkala, že chápe, že jsem pitomej, ale že jsem až takhle pitomej, že to si nemyslela. No, ale jako už se to vyřešilo a všechno je v pohodě a už jsme spolu 37 let. Tak to se vydrží. No, to už vydrží. Jasný. No a teď, jak je to, jsou to nervy teda vždycky předtím, nebo už to je tak jako taková pohodová záležitost, že už to máte naskoušený, jak se to dělá? No ano. Musím říct, že ze začátku to byly obrovské nervy, protože jsem v tom skutečně plácal sám. Teď mám dva úžasné spolupracovníky. Jedním je paní starostka v Chotyně, paní Jana Mlejnecká, a druhým je člověk z Prahy, který už je v důchodu, tak ten mi pomáhá, taky ten se jmenuje Karel Zeman. A to jsou, vlastně my to teda ve třech lidech jakoby celý rok připravujeme. A potom chotinčtí dobrovolníci a dobrovolnice prostě v ten den D všechno přinesou, ukliděj, uvařej, zaříděj a já vlastně už se starám jenom o takovou tu práci okolo té vernisáže, té výstavy, okolo těch svých kolegů, které tam, my to vlastně děláme na jednu zkoušku, takže dopoledne se sejdeme, samozřejmě absolutní předpoklad je, že ty lidi to musí všichni dokonale znát, tu
No, to už se stalo taky, že někomu to vypadlo, ten text, jako že jste tam měli nějakou... Jako ano, zbyt. Víte, ta naše benefice má strašně krásnou atmosféru a to je tím, že já, protože to je právě takhle jenom na jednu zkoušku a všichni to dobře umíme, nicméně všem dám tu možnost říct, že pokud se něco stane, tak se vlastně nic nestane, protože můžeme zastavit, já to divákům vysvětlím a budeme pokračovat dál. Ještě se to nikdy nestalo, že bychom museli zastavit. Samozřejmě, že se prostě chybička vloudí, ale to se vloudí i na nejlepších scénách na světě a většinou se to přejde a pokud ten divák je jenom trošku nakloněn tomu představení, tak mu prostě taková chybička nevadí, ať je to v Metropolitní opeře, nebo ať je to na Grabštejně. A proč to vlastně děláte? To už jsem si taky tisíckrát, na tuto otázku jsem si tisíckrát dal, protože mnohdy člověk naráží hlavou o zeď a vlastně si tu hlavu rozbíjí a já jsem si ji za těch 20 let už teda rozbil mnohokrát, ale když se zase teď po těch 20 letech ohlídnu, tak všechny ty bolístky na té hlavě se zahojily a přebolely a na Grabštejn se dá opravdu přijít a plnohodnotně si Grabštejn prohlídnout, pobavit se tam, udělat si perfektní názor, jakým způsobem Grabštejn vypadal před mnoha lety a jak Grabštejn vypadá teď. A dokonce si myslím, že Grabštejn by mohla být taková až taková jakoby pilotní práce toho, že tak náročná a krásná národní kulturní památka, protože jsme se stali národní kulturní památkou, se dá opravit za 100 milionů korun. Grabštejn se vstal pro mě takovým synonymem toho, že když kolikrát čtu nebo poslouchám, jak se opravujou různé objekty za 200 milionů, za 300 milionů, za 500 milionů, tak si říkám, to je zvláštní. Grabštejn se podařilo opravit gotickou památku do stavu, v jakém je, se podařilo opravit za 100 milionů a tady se kdejaký pseudo objekt opravuje za 300-400 milionů. Je to divný. Kolik z těch 100 milionů teda přišlo z těch beneficí? Já jsem, dokonce včera jsem byl přítomen takové jakési nějaké ministerské poradě na Grabštejně, kterou svolal pan ředitel Kadlec, ředitel památkového ústavu v Liberci. A tak tam jsem se pochlubil před těmi účastníky, že benefiční koncerty určitě přinesly na Grabštejn minimálně 4 miliony korun za těch 20 let, plus samozřejmě těch, já nevím, 25 už asi nebo kolik obrazů, které jsme iniciovali vznikem té galerie svaté Barbory a spousta jiných věcí. Peníze, které by se daly vlastně vyčíslit těmi 20 lety těch koncertů za honoráře, ty samozřejmě jsem do toho nikdy nezapočítával. Tím pádem by to bylo výrazně víc, ale samozřejmě, že 4 nebo 5 milionů, který se nám podařilo do toho nasypat, je kapka. Není to už kapka, je to spíš lžíce v moři, ale mně se podařil další husarský kousek tenkrát před lety a to bylo, že jsem se odhodlal a jakoby občan, normální obyčejný občan jsem zašel na ministerstvo kultury a zašel jsem za člověkem, který držel v ruce měšec s penězi a požádal jsem ho, nebo poprosil jsem ho, jestli by mohl nějaké peníze na Grabštejn uvolnit. On říkal, člověče, vy jste se zbláznil, ale když už jste tady, o kolik by šlo? A já jsem řekl, no, že by šlo asi o 35 milionů. A on říkal, vy nejste z Laciného kraje. Já jsem říkal, no já nechci těch 35 milionů, já chci trošku jenom, abychom zase mohli něco opravit. On zavolal někam a řekl, no 35 milionů je málo, je na to potřeba 50 milionů.
A když už jste tak drze a když už jste sem vlezl, tak helejte se, já vám ty peníze teda přislíbím. A ten člověk otevřel dlaň, zřejmě byl zasažen nějakou boží silou a otevřel dlaň a skutečně ty peníze se na ten grabštěn dostali a grabštěn je opraven. To zní trošku jako pohádka teda. Zní to jako pohádka, ale je to absolutní pravda. Hmm. Samozřejmě, že už předtím se na grabštěn nějaké peníze, protože grabštěn byl provizorně jakoby zakonzervován, to znamená, že tam byla jako střecha a pan Kastelán Sedlák se o grabštěn samozřejmě už od roku 89 staral. Hmm. No jak se na vás koukali přece jenom třeba ten Kastelán nebo památkáři, co se do toho ten pěvec plete, že jo? Ne, ano. Neměl by někde spíš jako zpívat? Ne? Ano, tak to bohužel tak to mnohdy bylo. Setkal jsem se i s názorem, že pro boha, teď když se to spraví, tak sem budou chodit lidi. Pak jsem se setkal s názorem, že ty peníze vlastně sehnal úplně někdo jiný. Víte, já jsem se jenom tak zpovzdálí tomu usmíval, protože mezi tím se změnilo památkový ústav z Ústí nad Labem, mezi tím se tam v tom Ústí, takže to bylo ještě za památkového ústavu v Ústí nad Labem, mezi tím se v Ústí nad Labem změnili dvakrát ředitelé toho památkového ústavu. Pak to přešlo všechno na památkový ústav sem, do Liberce. Takže ona se vlastně i ta struktura těch peněz, já jsem se toho o to bál, takže jsem se pořád prostě říkal, ale pozor, ještě nezapomeňte na peníze na grabštěn, nebojte se, ty jsou prostě deponovaný někde na ministerstvu financí, jsou skutečně na grabštěn. Pak se dokonce někdo si i půjčil z těch peněz na grabštěn. Já jsem zase dbal na to, aby se tam teda ten milion korun, který si půjčili ten památkový ústav, protože to samozřejmě nebyly peníze grabštějna nebo moje, to byly samozřejmě státní peníze, ale ten památkový ústav, no a pak přišel doktor Kadlec a vlastně celá situace se pohnula a podařilo se získat fantastickou, prostě renomovanou architektonickou kancelář jistého pana profesora Girsy z Prahy, která to celé vlastně vyprojektovala, dozorovala. No a přijďte se všichni podívat, jak grabštěn vypadá. Je to opravdu nádherně zachovaná a zachráněná kulturní památka. A taky trošku váš takový pomníček? Zažíval jako tak? No teď už samozřejmě jo, ale já jsem to, vězte, že to opravdu je pravda, že jsem to nikdy nedělal proto, abych se na tom grabštěně nějakým způsobem zviditelňoval. Ale po těch letech musím přiznat, že jak já jsem pomohl grabštěnu, tak samozřejmě i grabštěn pomohl mě. To samozřejmě přiznám. Tak v čem vám to pomohlo? Co se změnilo v tom? No víte, například přijedu, já nevím, do Čáslavy, a náhodou tam někdo přijde a říká, prosím vás, nejste, nebo já nevím, do Čáslavy nebo do Pelhřimova, to je jedno. A řekne, nejste náhodou pan Vele? A já řeknu, ano jsem. No my jsme byli na grabštěně a my jsme vás tam viděli. Takže v tom mě pomohl. A to je příjemný, no. To obyčejnému kumštířovi ke štěstí stačí. Tak vy nejste úplně zase tak obyčejný kumštíř, tak když někdo se dostane do Národního divadla, tak už to asi o něčem svědčí, o nějakých kvalitách, tak nebo ne? To asi ano, ale protože tady sedíme vlastně blízko Libereckého divadla FX Šády, kde jsem já 10 roků působil, tak můžu vám říct, že ne všichni, kteří zpívali nejméně tak dobře jako já, se do Národního divadla nedostali. Třeba si tam zaspívali jako hosti, ale do toho Národního divadla se nedostali. A to samozřejmě platí o všech ostatních oblastních divadlech. Takže mnohdy jenom čirou náhodou nebo čirou nějakého štěstí se lidi do divadla Národního dostanou a někdy prostě nedostanou. Ale samozřejmě vždycky je to meta pro nejvyšší a to pro každého. I pro toho z té oblasti, i pro toho, který zpívá v cizině. A když už se tam jednou člověk dostane, tak má svý jistý, nebo tam existuje nějaká, řekněme, trošku konkurence, nějaké tlaky na to, aby někdo se snaží se tam dostat a musíte si nějakým způsobem udržovat tu pozici? To je strašně složitá věc. To je věc, která mě bolí. A protože už jsem vlastně šedesátník, takže já už mám svoji kariéru jakoby za sebou, tak
tak vám na rovinu řeknu, že to je jedna z nejsložitějších věcí, protože lidi do Národního divadla se těší a dostanou a většinou v tom Národním divadle jsou šťastní první dva roky, tři roky, kdy dostanou smlouvu na dobu určitou a začínají být nervózní v době, kdy jim tříletá smlouva na dobu určitou končí. A teď se to prodlužuje, takže zase vidíte rozzářené oči kolegyně, která přijde a říká, zase mi to prodloužili o tři roky. A nebo smutné oči někoho, komu prostě tu smlouvu o další rok nebo dva nebo tři roky neprodloužili. Za mě to bylo tak, že kdo u divadla odsloužil 15 let nebo 10 let u Národního divadla, dostal smlouvu trvalou. Je to výplaty nebo gáže v Národním divadle nebo vůbec v divadlech jsou malé, takže vlastně tím, že lidi dostanou smlouvu na dobu určitou, si vlastně nemůžou vzít ani půjčku, protože jim nikde nikdo nepůjčí. Jejich výplata je tak malá, že za tři roky nebo za ty čtyři roky, na kterou dostávají, já bych pochopil, že když přijde někdo nový do Národního divadla, dostane smlouvu na rok, pak dostane smlouvu na čtyři roky, což je pět let, pak dostane smlouvu na pět let. A prostě po těch pěti, po těch deseti letech by měl dostat smlouvu na... Jenže šéfové divadel si to samozřejmě si to hlídají a naopak, když člověku začíná být okolo té 50 nebo 55, no tak se snaží toho člověka, vlastně mají na něj velkou páku a řeknou, my ti tu smlouvu neprodloužíme a ten člověk většinou nemá kam jít samozřejmě, protože oblastní divadla jsou plná mladých a nemá naspořené vlastně žádné peníze. Je to, doba u divadla je v současné době velice divná. Proto se teda asi snaží zase sehnat co nejvíc kšeftů vedle, je to tak, že je to nutnost. Bohužel. A nazval jste to správně. Kumštíři by měli dělat koncerty a skutečně jenom závažné věci, ale bohužel finanční situace nutí lidi dělat kšefty. Já nemám nic proti kšeftům. Já nemám nic ani proti penězům. Taky asi děláte, ne? Samozřejmě. Já dokonce jsem ten, který má tu trvalou smlouvu. Já jsem ten, který jako... Ale samozřejmě mám ještě z dob minulých. Pochopitelně jsou velké tlaky. Mě tu smlouvu v divadle nás je asi 4 nebo 5 lidí, kteří mají tu trvalou smlouvu. Ne, já budu dělat všechno pro to, abych naopak všem ostatním tu smlouvu dokázal zajistit taky, takovou, jako mám já. A všem říkám, je to výhoda, se všemi těmi šéfy, s kterými jsem kdy pracoval, je to výhoda. Já neříkám, že tam v tom divadle musím zemřít jako 85-letý stařeček, ale prostě minimálně smlouva na dobu určitou do penze, což je vlastně taky samozřejmě doba určitá, do doby odchodu do penze, to je smlouva, která je na dobu určitou, by spousta mých kolegů měla prostě dostat. Zase na druhou stranu, jaká je vlastně životnost toho pěvce? Ono těch, kolik je takových rolí třeba pro vás ve vašem věku? Těch už přece jenom asi ubývá, ne? Ne. V mém oboru je to velmi jednoduché, že jo? Protože basista samozřejmě nikdy nehraje milovníky, kterých je spousta, ale naopak basista, já tomu říkám, nebo Hanu Stein nazval, že basista má výhodu, že může hrát do sklonku života, neboť hraje jenom blbý a ožralý, jo. Ale samozřejmě, že už nespívám Figara. Ale každý ten hudební skladatel, nebo většina těch hudebních skladatelů napsala v těch operách role pro mladé, pro střední a pro staré. Tak to je. A proto samozřejmě se u divadla uživí jak mladí, tak středňáci a tak staří. A co budete dělat, až nebudete v divadle? Tak já mám svých aktivit dost. Já jsem se
pustil, protože za chalupou, kousek tady na Grabštejně právě, nebo v Chotyni, mám golfový hřiště, takže já se zabavím tím, já budu chodit prostě hrát. Takže vy jste asi jeden z těch mála, co dostali tu půjčku teda? Ne, já jsem půjčku nepotřeboval. Já jsem měl to štěstí, ještě zase další věc, že jsem si dokázal vydělat peníze v zahraničí. V zahraničí to je výrazně jednodušší pro operního pěvce. Tam se na ten kumšt, který my děláme, pohlíží jinak. Tam jsou operní výkony velice dobře honorovány. A to se mě zaplať pánbu podařilo. A ještě teda si vzpomínám, byla tady Markéta Tellerová, tady z divadla herečka, a s toho jsme se bavili, ona říká, že herectví není povolání pro chlapy. Že jí to přijde divný, když chlap se každý den převlíká a předstírá, že je někdo jiný, že má ráda chlapy, který prostě si stojí za tím, co jsou. Tak u toho vašeho povolání to je asi obdobný, tak máte pocit, že to je povolání pro chlapa? Mám. Já dokonce jsem... Já mnohokrát v životě jsem si řekl, já dělám tak strašně krásnou práci. Já to nevnímám jako převlíkání se za někoho jiného. Já to vnímám jako dělat radost druhým. A udělat radost druhýmu je úplně stejný jako převlíknout se za Šaška nebo za krále, nebo postavit někomu plot, nebo udělat vynikající lahev vína, nebo prostě udělat krásný šperk. Já to, pochopitelně já paní Tellerový neberu její názor, ale já to vůbec nevnímám jako nějakou takovou nepráci pro chlapa nebo pro muže. Já to vnímám jako nádhernou práci. Operní zpěv a operní herectví. No tak já vám přeju, aby vám to ještě dlouho vydrželo, tahle ta chlapská práce. A snad se uvidíme na Grabštejně, na Benefici. Musíme ještě říct, kdy bude přesně. Ano, takže Grabštejnská 20. Grabštejnská Benefice Smetanova Libuše bude 18. srpna od 17 hodin a v 16 hodin bude vernisáž výstavy obrazu Jaroslava Šerých. Dobře. Tak. Všichni se tam asi doufám uvidíme i z diváky. Doufám a všechny vás tam zvu. Ale nepřijďte prosím vás všichni, protože se Grabštejnské nádvoří je jenom pro 1000 lidí. Dobře, tak děkuji. Já děkuji vám. Děkuji mnohokrát. Dejte.